procházíme 4 dny. A pořád jsme v půlce. V půlce toho první části. To na tom miluju. Támhle stromín. A počkej. Támhle stromín. A já to věděl. Já to věděl, že tam budu. Já to miluju. Pavlčka. Řekla bych, že tady ta hadička by měla být na něco napojená, aby si mohla dýchat. Nějak se ti to odklidnilo. Jo, ty už nedýcháš. Je to dobrý. Díky. Pohodě, Gizory, tady v kosmu. Ve vesmíru. Jak se máš? Jako já jsem si cítila úplně města. Já taky. Dneska jsem si proletěla kolem Saturní kola. Jako to je Saturní. Pokračujeme. Do Afriky. Podívej, kam až to letí! To bylo 5 minut. Že? Já tě přes ten hluk neslyším! Že to bylo moc pěkný, jak to letělo, jak to padalo a jak to udělalo žbluň. Jo, bylo, že jo? A je zvláštní, že jsme to žbluň slyšeli, když ty vodopády dělají takhle výborné. Podívej, hele, podíváme se na mapu, jo? Já, jak už jsem říkal, tak ta cesta je docela dlouhá. Moc obsahuje v tom průvodci, že jo? No a hele, mohli bychom vzít jako motorku, jsem si říkal, víš co? Motorka je v pohodě, hele, vezem se oba. Motorku mají tamhle v každé strážní věži, to staří Číňané na všechno mysleli. Pojď, hele, tady zrovna jednu máme, hele, já mě sednu. Jo, to je ona. Sedí na mě. Jo, můžem? Jo, jdem. Vesmír. Ty meteory, ty dneska rychle prčí, co? Hele, počkej, tam na zemi prší. To je diák. Olinka.
Niagara. Já tam skočím! Skočím tam! Skoč, já s tím nemám nic společného!